Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 7+, odčítání 13 minus, strana 2, cvičení 1. Přečteme si zadání. Podle příkladů znázorněných na číselných osách dopište čísla do rámečků. Vypočítejte. Na prvním řádku jaký pak máme příklad? 13 koleček a 4 jsou škrtnuté, to znamená minus 4. Vypočítáme to za pomocí rozkladu přes desítku. Takže ty 4 rozložíme nejdříve 3, abychom se dostali na desítku. 13 minus 3 rovná se 10, a potom ještě 1 minus 1 rovná se 9. Čili 13 minus 4 rovná se 9. Další příklad. Zase. 13 tentokrát minus 1, 2, 3, 4, 5. Minus 5 s rozkladem na desítku minus 3. A jsme na desítce, ale máme ještě něco poškrtat, abychom odečetli 5, kolik ještě? Dvě kolečka minus 2. 13 minus 3 rovná se 10, minus 2 rovná se 8. 13 minus 5 rovná se 8. 13 minus 6. Jak to rozložíme? 13 minus 3 a těch 6 rozložíme na minus 3 minus 3. Rovná se 7. 13 minus 6 rovná se 7. A ještě jeden příklad. 13 minus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Minus 3 a jsem na 10 a minus 4 mám výsledek rovne, roven 6. 13 mínus 7 rovná se 6. Čtyři příklady předvedené, další dva dovedete sami.